Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a dneska pojem si noťáka a zkusím tady, dostal jsem chuť na double hota. Mám tady plat 30, zkusím to za 2 kilka a uvidíme, co to bude dělat, jestli se podaří chytit nějaký to plátínko tady na tady ty klasický bedně. Není špatná, protože to samozřejmě dává. Vidíme, co to bude dělat. Talíř, buď. Tak pojď. Patnáctá útočka, vůbec nic. Zvedneme to na 3 kila. Tak pojď, pust tam jedno plátno. Ještě nám to nedalo ani jednu řadu. No tak. Ty vysoké částky se vůbec těm bednám nelíbí. Nic. Tak to je to teda. Konečně něco. 4-8. Zaneme čest. Ale pěkně 9-6 opět a tady by byla třešinka, tak je to K2, tak je to 20. Ale jo, 10 jsme se dostali do plusu. Vesky.
pěkně za 2-4. Škoda. P2, 4, 15 do plusáka. Škoda. Jo, já to tady zas pustím. Škoda. Myslím se, že tam budou serby. Už se mi tady podařilo je chytit. Tak ta nás teda zase zžije a úplně to stahuje. Po jedno pátinko. To jsem to skoro celý sel tu výhru. Tak konečně něco. A když to přijde, tak je to fakt raketa. Šest kill.
vole, to je 20 kolíků. Aspoň jedna švestka mohla dojít. Podívej, jsem to sjel. Tak jo, to dneska všechno, bohužel jsem teda nevyběl peníze, tak jsem mohl jsem vyběl desítku, každopádně už na to kácí, můžu už je zanechat palec na videjko, odběr, kukus, ještě jí novej a uvidíme se příště v další pedny, mějte se, čágo.